Nice. Teď jo, teď já vyzítám u dalšího unboxingu po další době. Je to další unboxing vlastně ze série Nice Boy. Ne Hive, protože tyhle sluchátka už jsme si unboxovali minule. No, jako, mají obrovský počet zhlídnutí na to, jak jsou krátkodobu na YouTube. Ale dostal jsem tě konečně, neměl jsem náladno to natáčet a unboxit na Nice Boy Race Mini, je to reparáček vlastně, teď jsem taky dostal společně s těma sluchátkama od Rondo.cz, ještě jednou bych měl poděkovat a můžeme jít na to. Takže, já to tady trošku snížím, ať vidíme víc na ty detaily. Je tady napsáno bezdrátový reproduktor. Mám tady nějaké nejdůležitější parametry, které o tom počne vědět. Silný zvuk, jo, tak to jako bez toho by to asi nebyl dobrý repráč, jo. Originálně myslím, že samotně se dá koupit, nevím přesně, asi 400-500 korun, ale jelikož, když si ho koupíte s těma sluchátkama, tak sluchátka stojí teď už asi na hodec, myslím, okolo 700 korun a tohle vlastně dostanete zdarma k tomu, což myslím, že je výhodná koupě. Dále to mám 5 hodin poslouchání, to jsem neskoušel, já jsem to ještě poslouchal tak půl hodiny, pak já jsem to ještě dále nenabíjel ten reprák, nevím, jak to vypadá, jestli to nějak svítí, protože to má takovou diodu malou v tom, to si pak ukážeme. Má to FM rádio, takže vlastně tady nahoře, tady vidíme ten náznak tlačítka, a tam je tady tlačítko, který vy zmačnete, tak vás to přepojí na FM rádio. Další je tady podpora karet a USBček, takže když máte USBčko nebo SD kartu, já se pojím, že jakou mám, moment, trošku tady taky mám, takže si ukážeme i na flašce, já jsem tam teda flašku nikdy do toho nedával, takže nevím, za to dobu, co mám ten reparák, tak a kartu tady nemám, takže nevadí, no, tak to bude ukážeme si to aspoň na flašce teda, flaška tím odložíme. Takže ještě jednou, když to zase odřeme na ten magnet, už jsem říkal, tak tady na nás vykoukne, dávajte pozor, first opening, před vašima očima, nás tady vykoukne reprák zabalený. Ještě to je tak umět vyndat, bylo by to nejlepší. Tak, je to malý reprák, fakt někde jsou tady i rozměry, ale to bude nejspíš manuálu, jo. No jasně, padni, tak. Vidíme nápis Nice Boy, určitě Nice Boy je dobrá značka, hlavně na to audio. Teďka nově myslím, že začali dělat i vybavení pro hráče, takže já jsem vlastně si u nich ještě nic neměl až na tady to. Já už tam SD kartu mám, teď prostě vidíte, tady takhle mám SD kartu. Jo, jestli to zaostří, Haló. Zahostříme ručně, zkusíme. No tak. Jo, SMA židovka, to není žádný problém, myslím, že to do řádu 90 korun nejspíš. Tak, máme tam zpátky teda. Já jsem docela debilně, protože je tady tohleto, tady ten výřezek a ten je tam vadí, takže vlastně tady pod to USBčko, jestli to tam bude vidět. Teď se dává SD karta. Takže je to tam docela blbě umístěný. Ale je tady takový menší problém, že tahle fleška má USB 3, to poznáte podle toho, že to je modrý, jo? To je ten kus toho USBčka. Ale tady je USB 2.0. No tohle možná i 3.1, nevím. 3.0, ne 3.1, vidíte, tady je 3.1 USB, takže nejnovější USBčko, ale tady je jenom 2.0, vidíte, že to je černý. Takže to teda bude ten přenos trošičku pomalejší, jo, prostě normálně tady to do toho můžu skočit. Takhle, jo, to teda máte z toho i takový držáček, jo, můžete to tady opřít, nebo to nespadne. Jo, takže můžete tohle mít nahoru, ale to by se nedoporučoval, protože samozřejmě mi ta flaška samozřejmě pod není nějaká železná, kterou někde mám na klíčích, ale klíče není na stejně, takže ne, teď se máme na věšáku, ale nebudu nosit teďka sem. Takže jako první, když se podíváme sem,
Budu to muset možná trošku zesvětlit, wait. Jo, teď to bude dobře vidět. Bude to teda trošku větší ISO, bude to víc šumět, ale pro video vše. Tady je, teda vypíná si tlačítko, tady je USBčko, je to tady kabel někde. Čtejte, ano, je tady kabel, ale teď ho asi nevidíte na, na tom ISU velkým, ano, je tady kabel. Se podíváte, ono tady líp ostří na to občas. Tak. Jo, je to micro USB teda, on je tam na USB-C. Jako je tady těch sluchátek, tam je USB-Cčko, jestli jste se dívali na unboxing sluchátek, ale dobře, dali jsem teda tohle, dali jsem micro USB. Dobře. Nevadí. Tady už teda máme tu vstup na microSD kartu a USB 2.0. Takže tady teda máme ten kabel. Tady vlastně, když se podíváme, tak tady už toho moc nebude. Tady myslím, že bude návod. Jenom, jedině. Ano, to je to patro. Patro oddělující reprák a manuál. Vše ho mět vyndat a bude to skvělé. Tak. Manuál není nějak zajímavý, je to v různých jazycích, je to český, slovenský, anglický, německý, maďarský. To bude asi ta Hercegovina nebo něco takového. Něco to, Černá Hora nebo něco takového. Polský je to tady a slovenský. Takže docela třeba ten manuál není ani moc dlouhý, což jsem rád, protože je dobrý, že na první stránce nechte češtině, myslím, že u těch sluchátek je až někde v prostředku, v půlce. Tady vidíte ty parametry, které vlastně bude tam v popisku videa, jo. Ale vám tady ukážu rozměry. Tady máme 92x42x46 cm, převedeno z milimetrů, takže jako je to 10x10x5 v podstatě. Za okrouhleně, takže fakt extra malý reparáček, fakt se vlze do kapsy. Tady mám kapsu, tady mám reparák. To je to furt ten stejný. Nice boy. No, tak já jsem tu ukázal, když jste to viděli. Tak. Takhle vidíte, do kapsy, fakt se vlze úplně v pohodě do kapsy. Musím to teda tu kapsu už upravit, protože ona je taková vysoukaná teďka ven. Takže fakt vidíte, v pohodě se vlze do kapsy. Jo, tady to teda trošku čouva, ale má to i druhý využití, že to můžete za to vyndat a nemusíte šát do ty kapsy úplně. Takže fakt to funguje. Je to fakt kompaktní reprák, jo. Ale to jste ještě neslyšeli, jeho zvuk. Má to totiž subwoofer, tohle je subwoofer, tady si máte různé plochy. Kdyby to neklouzalo tolik, jo, kdyby to fakt to jako drží. Samozřejmě bych na to takhle zatlačilo, tak to samozřejmě vojede někam. Ale tahle prostě to jako celkem drží. Takže my se jdeme ukázat zvuk teda. Já tady něco najdu, nějaký mobil nebo něco. Ano, je tady můj tablet starý, který jsem používal na natáčení videí. Jo, proč si pamatujete první video. Nebo měl jsem tu sérii Kouzla na školka, parodie. Vydával jsem to, myslím, ale pak jsem to dal soukromí, protože jsem se na to podíval, takže to přišlo prostě cringe, jo. Takže víc. No ad, jo. Nic jste neviděli tam. Tak, tady jsem ale proto speciálně přelepil značku. A je. 0%, cože? Zapneme Bluetooth. Tady. Když to podržíme, tak nám to zobrazí ty zařízení. Je to trošku pomalejší, jo. Má to jenom DDR RAM, takže na to berte ohledy. Trošku, aby to bylo víc vidět. Tak. Tohle je vlastně teďka ten můj telefon, musíme dát tohle, aby to bylo, jo, tady Nice Boy, Race Mini, to je ono, na to klikneme. To já zvuk, že to je spárovaný. Ano, tak, teď si můžeme pustit třeba YouTube, ale tady chvíli krása. Ok, takže po další době jsem zpátky po 3 minutách, to jsem tady zprovozňoval můj tablet, protože jsem se nemohl přihlásit na Google. Takže mám tady písničku z Indra, kterou jsem kdysi používal, když znáte, takže je tady hodinová, ale to nechcem, takže já vám tady takhle nějak hodím záběr toho subwooferu, ale samozřejmě pro něco ukážeme ten samotný zvuk, protože je fakt super, jo. Takže já to tady trošku zesvětlím, aby se vůbec viděli ten reprák. Tak, vidíte reprák, takže já vám tady tohle položím. Tak a já vám to dopustit zatím.
Jo. Takže to by bylo tohle všechno, hnedka se vám video líbilo a já trošku potřebuju si trošku odpočnout od stříhání, tak vám sem hodím natahovák přesně 4minutovej tý písničky z intra celou verzi a takže já to budu nasadit a zatím ša.
Díky za sledování tohoto videa. Doufám, že vám nebavilo, že bylo trochu delší. Příště přísahám, že toto video, že příští video bude kratší. A ještě předtím, než skončí tohle video, tak bych tě chtěl poprosit, abys dal odběr, protože se blížíme ke 130. Fakt by mě potěšilo, kdyby jsme dali 130 odběratelů, anebo 140, kdo ví, do konce roku. Takže prosím, dej odběr a můžeš dát na tohle video i like. Potěšíš mě tím a čau.